koukni na Hanice, naše malý plfe, do kterých záduje, je to malý páče, který diktuje. Já doufám, že dostane se do finále, jestli se mnou souhlasíš, tak neustále. Pojď dneska, pojď dělat porno dneska, 5-4, koukej, koukej, tečka. Prostě už to tak je, malý Patrik, ten vždycky diktuje, zabije. Prostě koukni se, 63, tam je zpátky v pohodě. Na railu dávám ty 50 sem, nebo backside, frontside, neviděl jsem. Pome, podložte, obrovský potlesk! Jedna, já říkám obrovský potlesk! Yeah. Koukni, jak nás si skáče, si zavení je, náš malý Patrik se vykluje. Pome, to si děláš, jestli to jsou desa! Dámy a pánové, zelený hodně, Vojta na to jde. Krásný přeskočení 180, tu slyš na druhý noze, než jezdí, to si píš. Pojď se dívat a zapiš si za uši, že tyhle ty kluci moc dobře tuší, že tenhle ten sport nahoru se dere. Koukni se, 50-50, to mě bere, a potom board slide ven. Pan DJ, mistr, OK. Takže jo, pojďte tleskat, nebuďte potichu, Lučín, tečka. Role v trase, to tady je, takže další instrumentál, Vojto, pro tebe. OK, to backside, boardside! It's my desire.